Já jsem vám to říkal. Většina z vás mi nevěřila, ale je to tak. Zápas Clash Shopaholic Adele, Clash 16 Adela versus Tinky. Co víme o soupeřce Shopaholic Adele? Má nějakých 36 let, se mi zdá, 62 kg a je to Romka a je připravena Adele pořádně roztřískat ciferník, jo. Včera, že vyhrála zápas na Clashi 15. Je to tak jako, že bývala, že je tak jako by bývalá účastnice nebo zápasnice Red Faceu, stejně jako Adela. A Adela teda byla dosti překvapená z toho, že teda vybrali zrovna jí jako soupeřku, jako tady koukej na to. Je to vlastně u toho Ondio tady v nějakém tom záběru, že Adela opravdu tam byla dosti z toho vyukaná, že zrovna jako vybrali, jo. Ale je to tak, Melonkové, je to oficiální zápas Adela Tinky. Soupeřka, kterou bys příště v Klefích chtěla potkat? Určitě byla by to Adele, Šopalopic. Šopalopic, jo, říkám, ona ani nevěděla pořádně, jak se Adela jmenuje, takže prostě to asi nebylo úplně z její hlavy. A teda podle aktuálního záběru, jak teda tady ta zápasnice po výhře oznámila, že vyzývá Adelu, tak teda Adela, nebo její výraz mluví za vše, že asi Adela nebyla úplně nadšená z toho, že zrovna vybrali takovou soupeřku, jo, a koukej na Adelu. Adela vypadá, že dostane mrtvici a říká si podle mě v hlavě, proč jsem radši nešla do práce, dělat nějakou uklízečku, mám já toho zapotřebí. Adelo bohužel nedá se svítit a myslím si, že prostě musíš nastoupit, protože pokud nenastoupíš, tak insolvence a další tvoje nájmy a píčoviny nebudeš mít z čeho zaplatit, jo, takže Adela prostě musí nastoupit, zápas teda je oznámený na 6.6., to znamená 6. června v Ostravě, takže je dost pravděpodobný, že Adela jakoby tam zůstane v Ostravě, že jo, nějaký třeba menší byt si tam najde nějakou garzonku, že jo, a bude tam takzvaně přebývat, že jo, vedle Ondíka někde kousek a prostě potom tam následně bude mít rovno v Ostravě, v Ostravar aréně i zápas, jo, takže tak. Myslím si, že by to bylo pro všechny zajímavé, takže jestli si tady, pojď sem, buď to příjmy nebo ne. Každopádně jako otázka, že ho zní, jakože jak to, že Adela může nastoupit, že jo, protože Adela má za prvé panická taky, psychické problémy a najednou nastoupit do arény, kde prostě je tisíce lidí, to je jako první jako zvláštní to věc. Za druhý, že Adela bere ten důchod primárně na svoje nějaké ty diagnózy, například na svoje neepileptické záchvaty a u této diagnózy právě je hlavní věc a to je to, že by si neměl dostávat jakékoliv údery na hlavu, jo, to znamená pokud Adela nastoupí, tak za prvý jakože asi to znamená, že prostě lidé ji nahlásí znova, že jo, na sociální zabezpečení a prostě Adela asi přijde o důchod invalidní, protože člověk, který že jo, asi bere důchod na tuto diagnózu, tak asi jakože když zápasí v pohodě, tak asi to bere neoprávněně. No, napiš do komentáře svůj názor. Jedeme do Brna lidi Co to a myslíš? uvidíme se už dnes na Kleši. Napiš do komentáře, jestli Adela nastoupí, nenastoupí, nebo jak to bude probíhat. Taky teda jakoby těžko říct, že jo, kolik Adela nabídli, ale nebude to asi úplně malá částka, uvidíme, jestli to bude jako jednat nějaký menší zápas, nebo to bude nějaký třeba zápas na hlavní kartě, každopádně myslím si, že Adela Clashi může opravdu přivést obrovský čísla, obrovský zhlédnutí, obrovské preview, jo, takže jako pro Clash je to jakoby určitě dobrý totah, ale pro Adelu asi úplně ne. Jo, koukej na ten pohled, jakoby. Adela vypadá velice nadšeně, když ji oznámili soupeřku. No nevím, Áďo, no. Jo. Áďo, počkáme si na to. Pomsta za Smíška, za Králíky, za všechny ty lži, za všechny ty křivé obvinění, Áďo. Jo, uvidíme. Každopádně podíváme se na to znamená čeká nás tady, že jo, ten stream, který teda byl předtím, než teda Adela odjela do toho Brna s Londym, že jo, to znamená stream s tou ponožkou, tak jako nechápu, proč jako streamuje s ponožkou, když teda jí den zpátky úplně vyhrotila, že jo, a pohádali se, ale asi teda je v pohodě a taky Adela si už má jakoby unban, že jo, na TikToku, protože kdyby teda měla foodblog, tak asi nemůže na okýnko, předpokládám, nebo nevím, takže Adela má unban a podíváme se na ten stream, než teda vyrazili s Ondym na ten Clash. OK, tak, to byl dlouhý úvod dneska, co? Jako, Jsi nějak rozkecal. toto chování je proti našim pravidlům. No jasný, tak jsem Klamarka. Ještě něco tam máte na mě lidi. Aha, kecám, takže ona jakoby už asi je v autě, jakoby jak jeli. Asi streamovala po cestě. To nepotřebuji hádat. Jo.
Děkuji, že Proto jste nemá mě ani kameru, že jo, protože v autě nesmí být, že jo, kamera, jinak by ji nahlásili. OK. zablokovala na 10 minut. Dárky, ale ok. Chápu. To radši ukazovat nebudu. Ale a za co bych jí měla zdravit normálně za to, jak se chovala včera? Nemyslím si. Tak prostě streamuješ. No, mutli si mikrofon a už tam má nějakou debatu. Interní debatu mezi Ondyho gangem. Sklízíš to, co si sama zasela. No. Tam Axel. A stejně víc, Adela říká, že má zdravotní problémy, že má psychické problémy, že musí pro ty léky, že musí na gynekologii, že já nevím co všecko, že má rakovinu a ty vole najednou Adela nastoupí na zápas, tak jako minimálně zvláštní se Adela takhle za jeden den uzdravila ze všech svých nemocí a diagnóz. A dělej. To bude ještě hodně zajímavý tohleto. To ještě bude fakt dobrý, jo. Pojď tam. Pan psychiatr se tím bude zabývat. Otázka tak jako by zní, že jo, protože asi Adela teda se přestěhuje do Ostravy. Zabere si, že jo, zbytek těch věcí, že jo, z toho Hýskova. Tak jako asi těžko bude dojíždět za gynekoložkou do České Lípy a těžko za psychiatrem do Prahy, že jo. To má trošku jakoby z ruky, no. I když těžko říct, že jo, protože stejně, že jo, ty tiskovky asi takhle, že jo, budou probíhat v té Praze, že jo, ty Before the Clash a tak dále, takže stejně Adela jakoby asi do té Prahy jako bude muset, že jo, občas zajet asi, no. Adelko, Ano, Nepíše. líbilo se ti to? cože? No, udělej to znovu. Já... Prohaný krpatý Tak šváb. se drbu nedočkáš. Já si myslím, že včera jsi mě brala dost do huby. Přestaň si mě do té huby, ty vole, už brát. Ondy, Ondy, vyjádři se. Chudák řídí a musí tady řešit píčoviny. Ondy, Mezi holkama. Ondy. Beruš, řídím. No asi. No trovuju. Beruš? Ty máš prý rušit, že řídí. Universe pošlu, až dořídím. Tak jo, tak budu na to čekat. Až na benzín se ho pošle. Pro Filipka to udělej. Adelo, bere si tě do huby každý republice. Spíš Adela si bere každý do huby. Doslova. Co je? Počká, ještě potkám na tom Clashi. Vlastně další věc, že jo, vlastně říkal Fedec, že jo, původně, že teda si Adelu počká na Clashi někde. Bude taky, že jo, z Brna, ale nevím, jako jestli došlo nějakému setkání. Asi úplně ne, no. Nevím. Těžko říct. To je hrozně na tu mlhu. Co jo? To je šílené. Adelo, Wendy hovorila, že ti strašně smrdí z huby, to říkala, no. Tady včera pouštěl. A dost, ty vole, už oni nechci slyšet, prosím vás, akorát mi to kazí den, děkujeme. 181 lidí. To je dost. Aby ta nebyla vaděna na Clashi. Co tam dělala? Aby ta hladina nebyla taky. Tak jako sorry, já si myslím, že Vladinu bych poznala hned s tou maskou, takže asi Jo, tak. bude chodit s maskou asi po městě, ne? Adelko, dostal jsi na prdel? Ano, cože? Dostal jsi na prdel? Já ti vůbec neslyším, víš, jak jsem v tom autě. Zesel si to tam. Ale já to mám už na hlas úplně. Dostala jsi na prdel? Dostala jsi na prdel? Nebudu se vyjadřovat. Bez komentáře, to soukromí. A dál, že byla na hotelu s tím Ondym, že byli spolu. Stala. Já A taky. ty? Jo, já taky, no. On to vždycky vyprášil, jakoby jo. Tak se hluku asi dostanu znova. Jaj. Jo, On co nebo se ne? tam trápí? Jedem. Předem? To dopadne.
Hm. Co to tady píšete lidi, pane bože? Já Proč jsem ji nikdy posílají Adelo, kde máš poruchu? Už ti Fernand teče. na streamu, ty vole. Já měla tak jeden komentář za půl hodiny. Jaj. Ano, zdravíme Aberena s holou hlavou, no. Takže na ty Co mu směje, že má holou hlavu? hlavy taky skoro vlastně žádný. I'm so excited. Borka má na hlavě vle 3 vlasy, bude tady machrovat. Na siru maximálně do hobby a dala místo dárečko. Jste hnusný. Jste fakt hnusný. Jako líbil se mi fakt to, ten záběr na to Adélu, prej. Adélo, vyzývám tě na souboj, Adéla, cože? Jako nevím no, soupeřka jako nevím no, asi bych vybral jako někoho jinýho prostě, jo. Někoho jako s nižší váhou a asi někoho jako s méně zkušenostma. Tady si myslím, že Adéla jako dostane hnedka v první vteřině strašnou bombu a spadne na zem, anebo prostě jí tam prostě bude trápit 3 kola. Ale jakože to prostě Adéla nemá šanci, jakože víš co, to jako nevím. Těžko říct, jaké budou pravidla, že to bude jako nějaká, nevím, nějaký box, MMA nebo nějaká K1 nebo něco. Ale myslím si, že tak či tak Adéla jako nemá šanci, že jo. Ale uvidíme, jaký bude třeba Adéla, jestli bude mít nějakou přípravu, nějaký trénink. Jako ty její tréninky z toho Redface, tak tam plácáš do větru nebo něco, tak tam plácat do lampy nebo do stromu, tak to asi úplně nebude stačit, si myslím, Áďo, no. Takže buď prostě budeš fakt trénovat, jakoby kousneš se, anebo prostě seš v prdeli a dostaneš strašnou bídu, prostě strašný CRS. Bože. To jako nemá šanci. Baví fakt. Andyho ponožka sdílela. Já jsem to poslala Módovi, až to blokuje. Jaj. Protože Honza je moc línej to blokovat. No. Panožky zabiják. Ahoj panožky zabiják. Všechny musím. Počkej, máš Móda vůbec? Hondy manažer a osobní řidič. Máte Móda? Ještě, že má toho Hondyho vlastně, že? Kdyby ho neměla, tak je úplně v prdeli vlastně, že? Kdo by tam jakoby zavezl? A ten koleš. Víš jak? A dala jakoby štěstícky, no. Jo, ty nemáš Móda ani. Máš víš štěstí jak rozumu. Adelko zamlaskej. Tak říká tam něco nebo ne? Mám si sám. Zatím jako celkem ohodně, ale třeba tam budou nějaké to věci. Kde? Ještě jsem to neviděl. Co chcete? Vidím. Jakože tohle. Tam chlasta jakoby jo. Ahoj, Bebe. Bebe. Proč se Natálka přestaň mu nadávat? Děkujeme. Jo. Moje nebo co? Nikdo jako neměl Móda nebo co? Ponožka nemá 18, ona má mnohem víc, ale to je jedno. 50 bude mít, ne? Mnohem víc. Vypadá, že má tak 14. Brka pustí stream a jakoby nic neříká. Taky to má smysl. Jakože, koukejte na to, streamuju, jedu s Ondym na Clash a mám Urban na TikToku. Heč, závidíte. Ba, nevím. Jaký to má jako význam. To jsem stream o hovně, jo, tady se řeší jenom hovna. Tak jako myslím si, Martinko, že můj věk si můžeš dohledat na internetu. Věk máš, Áďo. Ale rozumu a ten věk moc ne. Mazec, no. Konečně děláš svoji práci. Co tady tam teda ukážu teda v rychlosti to. Ten stare down tady, Počkej, to bylo.
Jsem to ztratil, co? Tady to bude, ne? Tady. Jo, koukej na to, jo. 62 kg. 167 centiáků, 36 let. Jako prostě Adela, nevím, jako pokud to nebude polštářová bitva, což asi jako by nebude, tak Adela, ty vole, tak ta už zničí, jak si, koukej na to. Adela, vyzývám Shopapik. Jo, jako koukej na to prostě, ale jakože asi já mám screenshot, tam jako náhledák. A i ty ruce to Adely, ne, koukej, prostě Borka má, tady má víš to dvojáček a ty pěstičky a ty nechtíky, kámo. Já nevím prostě, jak to bude probíhat, Milonkové, ale říkám ti, že mají kupuju per preview. Já to potřebuji vidět. Na to musím vidět. Fakt, jo. To si nenechám ujít. V žádném případě. 6.6. se vidíme. To je jakože, vole, bez debaty. Kamo, vole, ty mi bar, vole, ne. No dostane bat za tu cigaretu, no. Nic to není, to je mráč, Uvědom si, Honzo, že od března jsou další nový pravidla. Přísnější, jo. Už nebudeš moc být na okně, Honzo. Už nebudeš na okně. To bloknout, třeba na rok. Ať rozbrč se. Já nemám důvod brečet. Mám tu obrčit. Jako jestli čekáte nějaký hroty, tak si jich nedočkáte. Já jsem se tam skončila. Najednou, prej. Už se to děje jako Stream. Víš, o čem je ten stream? Abyste se bavili s ponožkou a dávali ponožce nějaký otázky. Cože? Já? Ahoj lidi, já jsem ponožka. Vole. Petr, radši blokuj, jo, máš moda. A co máš asi toho moda, když tady jen čumí? Hermes, já jsem nic takového neříkala, ale vymýšlej si tady, co chceš. To samé, jako si vymýšlíte, že jsem pomlouvala Amira Baby, no a není to pravda. Čistá lež. Jasně, že jsem její faninka, protože má ráda ponožky. DF. Taká úchylka. Taký fetiš. Ty pomlouváš všechny, následně to popřeš. Ovšem lžeš a pak to popřeš. Prohnilej člověk. No. Hadila v útočném módě. Je taková podrážděná, taková nepříjemná, no asi jakoby, podle mě prostě řekli, Adelo přijeď, tady máš prostě 2 lístky, jo, dáme ti nějaký zápas, tohle to podepíšeme jako smlouvu, ale podle mě neřekli jakoby, s kým to bude, že jo, takže jakoby asi Adela celou dobu byla asi nervózní, o to nervóznější ještě byla, jak se dozvěděla, že to asi nebude úplně lehký zápas, no. Nemá na výběr prostě, no, nemá na výběr. Nebo jako má, ale je to pro ní jakoby asi aktuální řešení. Já jsem tě vedlo, vůbec na mě nemluv. Nasraná úplně, že? Postreamuje prostě, víš co s ní. Já se bavím tady s ponožkou a ne s tebou. Defe. Tě bloknu a budu mít svatý klid. Defe. Tak co ti Adel? Nenechám jí být po tom mým včerejším streamu, to přehnala.
Adela to přehání na každém streamu. Ale to asi nevadí. Člověk si ty vole streamuje, nebaví se tam voní kop. A ona musí do mě jet hroty, určitě. A ještě to všechno přeposílá Vladěně, výborný. Ty vole, cítím se jak Ondy teďka, jak stříkne. Mám to hrozný. On má moda, To nejsou lidi, já si včera na tom streamu bej. A já tam ani být nemusela, mě to lidi psali, takže... Adela má svoje tyjo. Informátory. Ondy, já se cítím jako ty teďka, jak to mám hrozně moc lidí. Teď bolá. To máš tady skoro 200 lidí, no. Paráda. Cítím jako Ondy, ty vole. Jenom Celebrita. protože tady mluvím já s tou pakulí. No, to je jenom kvůli ty čísla, jenom kvůli Šopahlík a Dale. Hele, si tě čeká, Aďo. Tady nejde o to, jestli ponožka mě má ráda, tady jde o to, že zní hrozná prdel. Hovno, A dost. ještě jsem to dneska neřekla, tak hovno. A už si hodila hovno do záchodu? Ne, ještě BTF. ne. To je debata. Ani blbý nehodila. Echo, já ti to řeknu asi takhle. Kdyby jsi se podívala na jeho profil, tak ti docvakne, že má mnohem víc čísel než já a že ode mě číslo vážně nepotřebuje. Tak tady Jako Adele, kolik lidí chodí na streamy a kolik má sledujících, to je jakoby... To je asi markantní rozdíl, jakoby, ne? neměl kraviny. Čo takhle to pokapám ty prdeli. Ale budu tam, pojedu v autě, budu tam já. Hovno je hláška stará 20 let. Hovno. Jak je s tebou z lásky, kdo? Honza? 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 Ne, nekupuje, to si vzala kde. Nekupuje si sledující Ondy, to by nikdy neudělal. Sorry. Počuli to Virkos. Máte popozor. Ponožku pozdravuji Ondyho od Aničky ze Zeleného domu. Ondy, zdraví tě Anička ze Zeleného domu. Ahoj Aničko ze Zeleného domu. Nekupuje na svou průměru 350. No já mám zase, vole, já mám 2000 sledujících a mám na streamu 3 lidi. Ty vole, já mám 3%. Kurva. Jdeme na nabíječku. Už mi píše Kulas. Už mi píše Kulas do komentářů. Měl si pravdu, omlouvám se. Já to říkám, Malonko, s tím zápasem. Já vám to říkal. Víš, Já? A Milan, nemáš na 500 půjčení, vrátím. Nemáte 500 na půjčení. Jo, Malonko, příště se nevsázejte s strážcem. To jsou takzvaně předem prohrané sázky. Já nepiju. jenom taková otázka, nejde se toho nevšimnout, co to máš na tom krku? Tucflek. Co mám na krku? Honzo, co mám na krku? Řetízek. To je namalovaný. No, určitě. To je určitě. To je cucák jak svině. Miško, já nejsem nejmladší a vy moc dobře, Nejsem nejmladší a z Dobříše to znám tady ty věci. co to je. Tenkrát v Dobříši jsem to měla každý den, jako v autě. U lesa. A co by to bylo jako? Já ti to pak napíšu. Pak ti to napíšu, jakoby. Napíšem soukromé do DMky. Kurva, to screenshotla, já jsem chtěla jenom odentat ten kryt. Nezávít, prej. A jinak musím říct, že tam Honza má moc hezkou fialovou zeď. No, to jsou letky. To je růžová. Aha, tak jo. Ne, protože já nejsem jakoby už nejmladší a mě tohle to muselo zajímat. Fakt ne, děkuji, ani by jsem to neměla zapotřebí tohle dělat, takže Tak, tohle jde mimo mě. čistá pravda. Ahoj Anetko, ahoj. A Dela dělá jiné věci. Tak jsou knoflíky z lásky. Ale ona vypadá, jak kdyby kousnul papír. Ty to máš strašně vidět. Co? Vampír. Že to máš hrozně vidět na tom krku, jsi úplně, podívej se, úplně pokousaná. Nemůžu teď dívat.
Přepadlý Drákula, vole. Ponožku tě zmlátil někdo, ne? Ty smátili ponožku. Já jsem dostala, vole, v noci. Kolik to bylo? V 1 ráno? V 1 ráno. Ponožce mi bylo 15, ponožce je mnohem víc, ale v pohodě. Jo. Stelo, já nic takového ani bych nechtěla, prosím. Ponožka si hrála s vysavačem. Zadělej si to make-upem, hele, to asi úplně nepůjde, co? Nevím, vysavač by to udělal taky. No jo, ale jako vysavač, no. Nezáviď. Nemám co závidět, děkujeme. No někdo má prostě na krku cucáky, nemáš strach co doma, hele docela jo, hele, ty mě tam zbijou. Kamera minus. Hej Honzo, co jsi to udělal? To doma už našli ty vole Adela, proč se staráš, jakoby, to je jejich soukromí. Z toho se jakoby sereš. 5 gramů vole trávy, takže... Honzo, já ti to řekl asi takhle. Jestli rozbiješ telefon, tak ji koupíš novej. To mi nedá problém. Fakt? No já už ho mám rozbitej. Jestli to za to stálo mít to na krku, jo. Hele, Já, dobrý, to bylo. to se stalo omylem. To, co stalo, když se děly nějaký věci. Tak opět to asi nepotřebuji jako vidět. Nějaké detaily. Ty dostaneš dneska. Jsou lepší místa. No, někdo má cucáky až někoho teď... Nebudu to říct. Vy jste nechodný, já tady piju kafe, prosím. Myslíš, když se prcalo? Ne, ono se neprcalo. Neprcalo se. Stane poklavně pizda. Když myslíte. No, tak znamená, tak zdravě, že dostanu, že si na mě počkáte. Jsou ty vaše slovíčkaření. A uvědomte si, že od toho tam jsou ochranka a tak. Sekuritáci. Když se něco stalo, tak z toho máte problém, tak akorát vy, tak si to uvědomte. Adelo. My si počkáme na ten zápas. To nám bude stačit. Tam budeš fasovat, Ráďo. Legálně, vole, podle pravidel. Sportovní výkon. Ale jsem to zvědavý, co tam má dělat předvedeš, no. Protože, jako nevím, no. Nevím. Tinky Winky z tebe udělat Teletubbies. On nemusel Bude mít obličej, vole, všechny barvy. prostě kus. Lala po... A ten druhý, jak se jmenuje? Nemuselo. Dipsy. Všechny barvy duhy. Škoda, že jsem tě nepotkala v avionu, Adelka. No jo, no. No. To jsme tam byli fakt dlouho, jako docela včera s kámoškama, tyjo. Fakt dlouho jsme tam byli. A mně se to hrozně líbilo, protože zase jsem si připadala, kdybych pracovala ve školce, tyjo. Úplně jsem měla ráda ty děti. Uklízečka. Param. A tak od toho tam Jaroslavo, oni jsou, aby vyhazovali lidi, co tam dělají problémy. Jako tenkrát vyhodili starostu Řepory, když tam poměřoval na celou halu, takže asi tak. Je. Jako kdo, moderátoři nebo co? Ne, na tom bleši. A Tam byla tenkrát s tím, že jo, s tím Dachčou. za kojinu, co se můžeš koupit? Ježiš, Moňa, Doňa, ahoj, zlatíčko moje, ježiš. Když tady tu holku mám tak ráda, jo. Koupit, to chci. Normálně já ti něco řeknu, Moňo, Doňa, abych tě tak brala za mámu, fakt, jo. Tak bych tě brala za mámu. Kámo, ty Chudák, tvoje pravá máma, Aďo. tak dáváš prachy do Fortnite. Takhle se o ní vyjadřuješ dnesky. Co pro tebe všechno udělala? Čau, 369. Jak se o tebe starala a klasický popliveš od držky. Jak se ti to podařilo? A ty dáš do mě nějaký Napiš mi peníze, pak no. soukromně. To je, vole, To mě to včera tyho říkal Amir. Co říká Mir? Dělej svoji práci. Zase jdeš hrát, Ponožko. Automaty. Ne, Vůbec. chci vypnout filtr, vole, mě to stará. HH22, tohle je naše soukromí a myslím si, že ti do toho nic není. Borka tady rozebírá soukromí ponožky a najednou. Ne, ty mají soukromí, tak Adela, neřeš soukromí ostatních. Protože v jedné Aby respektovali tvoje soukromí. mojí kamarádka pravdu, už neříká tolik o soukromí a udělám dobře. Kamarádku nějakou máš, jo. Ondy, já A hraju týden asi. Fortnite. Ondy mě ignoruje. Protože řídí.
Mobil minus. Po druhý. Až to z toho spadlo. Jo, já nejsem osobnost a proto o mě všude píšou. Aha, tak jo, no. Osobnost bizární, ale. Oni by jen tak psali o cizích lidech, no. O mě taky píšou, víš co? I tady o Honzovi Budeš píšou. na YouTube, takže asi tak. Honzo, pojď pozdravit na YouTube, pojď pozdravit na YouTube, pojď pozdravit na YouTube. Co? Pojď pozdravit. Píšou, protože jsi debil a neosobnost. Tak já jsem taky asi debil. Píšou, o to je přesně debil. Lidi, já se vás na něco zeptám, kdo v dnešní době je normální. Myslím si, že v No dnešní ty době rozhodně ne, Aďo. není normální nikdo. Ty rozhodně nejsem. Honzo, nestrkej do toho stolu. Abych nestrčil do tebe. Už si alebo beho ponožka. Šašek internetu. Hele, děláš tady u ponožky moderátorku a není fajn, jako že mě tady urážíš. Peter, víš co? Jdi do bloku. Čau. Peter, dej do bloku. Kamo. Furt no děláš tak. tím. Děkuji za cigaretu. Normální, není normální, co jsi udělala svým ex a zvířatům. Cože? To Cože? není. A mě jako nedáš To cigaretu. máš pravdu. Na tom se asi všichni shodneme. Až budeš hrát Fortnite, tak možná. Pod ten stůl je dost místa. Pod stolem je dost místa. Hondy plešula. Je. To je tak to odešli. 200 lidí, ty vole, no. 213 lidí, ty vole. To je prdeli. Ale já bych tě chtěla uvést do pravý míry echo, docela tě zklamu. Protože tam normálně má vlasy, takže tě zklamu. Fakt tě zklamu, no. Ty jsi ho viděla bez kšiltovky? Ne, No tak chtěla jsem jí sundat, ale nebyl to dobrý nápad. Tě zbyl? Dostal jsi na prdel? Pam. A počkej, ty jsi u něho spala nebo ne? Protože pokud jo, tak mám otázku. ano, ano, oni na hotelu. Sundala jsi tu kšiltovku i na noc? Ne, Tak co ti je? Hondy, co ti je? Ty vole, spí v té kšiltovce. tak víš co, tak když tam nahoře není učesaný, tak co chceš? To asi nebude tím, Áďo. No, to ty máš co povídat. To by se musel učesat hřebínkem. Hřebínkem, houčeš? No, to Honza asi nikdy neudělal. Povízky, jo. Ve vláskách. Ale já asi taky ne, já jsem se do teďka jako, já jsem se vzbudila takhle a jsem takhle celou dobu. No viděla jsem video, stačí. Ne, nedělej to. Ne. Spíš v životovce a Rozchod. to je více horší. Až na to, že já se před spaním Ty ne. odliču, ale v pohodě. Jo. Já jsem si neobličila make-up vlastně. Pohádky. Našel si v poštáři. To je kvůli tobě, vole. Jsi smazal, vole. No já vím, proto máš poštář, já jsem Jak se fakt chováte v těch komentářích, je z toho na zvracení. Mě taky hrozně. Mě na zvracení z toho Aberon streamuje? Bo- Mě navracení a s tebe, no tak. kova. Víme Aberonka, ahoj Aberone. A berenky. Aberone, spíš ty by si směl na tu hlavu vzít čepici, ty tam tu plešku fakt máš? Hadelo, držu burači už. Honzo, ty taky, no. No. A proč se furt provokuje, víš co potom? Já jsem nikomu nic neudělala, prostě nám je hnusný, vole, tak držu hubu, vole, a bude to dobrý. On to je stejný jako Ondy. On nosí furt, vole, kapucu. Ahoj Míšo, ahoj. 211 lidí, ty vole, do prdela. Já teď, jak jsem se koukala na Honzu, mi to tak docvaklo. Oni si nemají sondym co vyčítat tyhle, protože on nosí čepici, Honza furt kapucu, takže... No, oni jsou stejný prostě. Zeptám se tě, ponožko, spí i v té kapuce? Ne, on spí bez trička. A bez mikiny. To by mu nebyla zima. A bez trnek. Ne, tady je hrozný vedro. Ježiši, děkuju za jeřába, ale to nemusíte. Jeřábník. Adelko, kdy bude stream? No mohla bych ho A já tam jich povídat. nedostanu. Kdy bude stream, že teďka streamuje asi jako bude. Vole. Já se vám přiznám, já se Ty ten vole, stream počkej. bojím zapnout, protože teďka jsou takový pravidla, že ať řeknu cokoliv, udělám cokoliv, dostanu ban. Hadel, když se tam budeš chovat jakoby normálně, nebudeš tam kouřit, nebudeš tam osahávat, nebudeš tam ty si hrát s lentilkama, nebudeš tam vyhrožovat, nadávat a podobně,
tak si myslím, že by to šlo, jakoby, ale chápu, že pro tebe to je jakoby asi nereálná věc. Zvládnout tyto věci, tyto požadavky. No a dostala ban na posílání Já se dárků. toho bojím jako, že můj kamarád Amir dostal ban na zprávy normálně na TikToku, nemůže psát lidem. Tak nemá psat píčoviny. To mi taky stalo, no. To je hrozný. Děkuji za Ale že otevření. se to nedá udělat jako na Instagramu, že si na TikToku nemůžeš koupit fajfku, tak bych si ji koupila, ty jo. Koupila bych si fajfku. To jde U tady heretika. podle mě, ne? Heretiku v Ne, e-shop. na Instagramu a na Facebooku. Ne, co děláš? To mě někdo střílí a nemůžu skákat. Amir teď, on tyho hovno, ahoj hovínko. Ne, hovno, tady Andyho hovno, víš, kdo to je? Já už jsem zase... Ondyho čepice, počkej, co ještě není? Ondyho tričko. Andyho trenky jsou, ne? Přemýšlím, co by ještě mohlo být. Brownie. Jo, Ondyho boty. Andyho Přemýšlím, kokot. co by tak mohlo ještě být. Andyho kokot. Cože? Andyho kokot. Konožko. To řekl Honza. Honzo, já přijdu do Liberce, dostaneš. Do Liberce. Borka prostě Ale to- cestuje všude po Česku, jakoby, na všechny města. Nebudu Ale on nebydlí v Liberci, on V Liberci ještě nebylo, vole. bydlí kousek dál. Já se do té Liberce dojedu. Blesklo tě, Zabají se Honzo. mnou, ne? No pak budu muset na nějaký pusák. Ale pojedu 2 hodiny pozraný, vole, v autobusem nějakým bam. Co? Už mi to hituje, to je špatný. Přemýšlím, co ještě není, ty jo. Tebe taky? Teď celý se mi stát. Jo, už mi tak napadlo, on Ale špatně, jo. extrémní vedro je, kámo, abych se slíkla, že už nebyla na střední. Jako Což? to je různě, co se dá vymyslet. Je tu Amir, my víme moc dobře. Ahoj Amire, ahoj kamaráde. No on se přišel, Najednou kamaráde. protože on chce... Ondio tričko, ty vole, Ondio tričko, kámo, umíte psát? Ondio je tvrdý. Co 26? Tyhle, on se fakt někdo udělal Ondyho tričko. Ale Ondio je tvrdý a tričko je měkký. Ondyho je tvrdý a tričko je měkký, ano. Adela, uživateli gramatika. nauč se psát. Ahoj, to nevěděla. Ondyho tričko. Ty vole, do prdele. Co děláš? Chci sednout? Serek. Ne, on mi psal Amir na WhatsApp a on hrozně z ponožky streamu chci A vás. úplně spocenou prdel, vole. Tak moje vole vedro. Děkuji za informaci. Proč nejde koukat Bys na měla sám, aby si koukala stream, ne? Asi těžko budu streamovat, když jsem tady na okně. Však stream... No, streamuješ. Ty vole, 187 lidí tady furt je, kam já se posadu, ty vole. Jo, ponožko, to je tak, když vezmeš mě na okno. Se Já vyplatí. nikdy tolik lidí na streamu neměla, já se cítím jak Ondy, ty vole, už chápu, proč nečte někdy moje komentáře, protože tady to lítá, vole. To je tak, když někam vlezu já, no. Ale tady to Ta Adela se tak jako cítí, ne, prostě. Jo, tak přijdu Adela, tak to je jasně jako Shopina prostě čísla přináší. lítá, už to chápu, Ondy. Ondy, omlouvám se, děkuji za srdíčko, ani nevím, kdo se, ale děkuji. Už to chápu, Já Ondy. nevím, co by ještě mohlo být, jestli jsem vyjmenovala všechno. Ondy. Omlouvám se, že někdy ti nadávám, že nečteš moje komentáře, já už to chápu. Už to chápu. Protože to nestíhá. No já to taky nečtu, ale tady to lítá, vole, jak kráva. A protože ho nebaví furt odpovídat na to samý do kolečka. Hovno. A dost. Počkej, Ondyho hovna, ještě by mohlo být něco krom toho hovna, počkej. Ondyho canky. Ponožko. Ondyho canky. Ne, já něco vymyslím, počkej, já něco vymyslím těch hnízd na tom stromě. Já jsem nejlepší, já tě vidím, Ondyho hovno, Ale no. Ondyho hovna, Bandle? já ti nechci říkat Co děláš? hovno, hovno, jak se jmenuješ jménem? Adri, myslím. Jo, ale Adriana je hezký jméno, ty jo. A víš, jak se jmenuji já jménem? Tereza. Ne, kecám, ty vole, proč jsem řekla Tereza, ty vole? Nejsem Tereza. Kateřina. Začínám na krm. No, jsem Kateřina, no. Katka. Ondyho a dal to číslo. Co? Přemýšlím, Už? co by ještě mohlo být. Tak já to dohraju, jo. No tak dělej, ale jsou dvajdu. Já se budu snažit. No tak dělej, Ty jo. Nebuď, vole, nasranej, vole, hned. Jo, nebo by ještě mohlo být Ondyho Ty mi to telefon. vypneš, ne? To mě tak ještě napadá. On mi to Ondyho vypá! Red Bull. Ty kurva. Ale tak mě ještě napadá. Ondyho bunda. Jako nic mě asi už nenapadne, no. Jak ne? Tak tady vykinu. Tamhle.
Ondyho koleno, to asi ne. Přemýšlím, mě už nic fakt nenapadá, tyjo. Co jsem řekla všechny nápady. Já jsem teďka řekla všechny nápady a teď si začnete ty určitě dělat. No pěkně. Ty vole. No Adélko, já to budu vypínat, my jedeme odvést Filipka. Dobře, Tak čauko. papa. Papa, Honzo, řekni papa. OK. That's it. Napiš do komentáře, jak vidíš zápas nadcházející Adéla versus Tinky Winky. A vidíme se dneska asi na streamu nebo takhle. Díky moc.